Ahoj, tak teď jsme vevnitř našeho stromového baráku. Vidíte, že je to tady všechno ze dřeva. Klasicky. Tady máme sprchu, koupelna, ale tady ta sprcha je hned vedle záchodu, takže nevím úplně, jakože to bude otejka tudy, takže to. Takhle. No. Tady závěsy. Tady se spí. Aby se to tady dalo dejchat, protože tady je 38 stupňů. Takže je a strašný dusno. Protože taky jsme v lese, ale takovým tropickým lese, no. Takže já ty tady jdeme ven. A takhle jenom vyjdeš. A tady máš značku na opice, protože jsi tady na stromech. Tady hned dole máš nějaký potůček, ale tady hned v řekách nebo jezerech jsou, nebo v téhle říčce úplně ne, tady jsou krokodýly, takže je to tady dost nebezpečné, když někam skočíš. Takže tady večer měly by třeba tady být hodně opic a možná, no to je malý procento levharty. Takže jako jsem vám jenom chtěl ukázat takhle, si tady třeba na večer sednem. No vlastně na večer úplně ne, protože my jak zítra jdem v 5.45 stávat, takže je to docela. Tady máme nějakou houpačku. Myslím, že tohle je dost dlouho žijící strom. A tady všude jsou úplně příjemní lidi, takže tady skvělý na dovolenou. Tak čau.